been trying to do it right. Hey! I've been living a lonely life. Hey! I've been sleeping here instead. Hey! I've been sleeping in my bed. Hey! Sleeping in my bed. So show me family, hey! All the blood that I will bleed, hey! I don't know where I belong, hey! I don't know where I went wrong. Tak ahoj, přátelé, kamarádi, já vás vítám u našeho prvního videa v roce 2023, máme dneska 2. ledna. Normálně chodíme na Wanderhead 1., ale jelikož jsem byl 31. až do 6. do večera v práci, tak jsme si toho 1. udělali spíš takový relaxační den. Akorát jsme se byli s dětma projít. Tak tímhle bych vám chtěl popřát vše nej v tom novém roce. Spoustu štěstíčka, zdravíčka, lásky, hlavně to zdraví a spoustu nových zážitků z lesa. A nebo z různých výletů a tak dále. No a co my dneska? No, my jsme sedli na vlak, jeli jsme do Ostravy, do Třebovic. Teď jsme tady na jednom vrchu. Bývalá vojenská pozorovatelna. No a odsaď se chystáme vlastně pěšky. Podíváme se tady ještě na jednu takovou vyhlídkovou věž nebo malou rozhlednu. A potom směrem Hlučínské jezero. A potom dál proti proudu řeky Opavy a uvidíme, kam dojdeme a potom sedneme na vlak zase zpátky. Tak jo, tak jestli chcete, tak pojďte dneska s náma. Tak přátelé, pozorovatelna je na Hladovém vrchu. Hned tady na kraji Ostravy Třebovic. A nejenom, že tady je vojenská pozorovatelna, bylo to kdysi a i sídliště vlastně lovců mamutů, byly tu nějaké archeologické vykopávky, které to dokládají. Potom tady byl lom na kámen, no a teď tu je vlastně, potom tu byla ta pozorovatelna. Ta vypadá takhle. Dá se dostat i dovnitř, což jsem nevěděl, zjistil jsem to až teď, je to napsané, ale musíte si koupit vlastně vstupenku, kde dostanete kód na zámek číselný, který je tady u toho a vlastně můžete si podívat dovnitř, takže určitě během roku se tu ještě vrátíme a chtěli bychom se mrknout dovnitř. V nějakých bunkrech jsem byl, ale v takové pozorovatelně ještě ne. Takže tak, takže my se trošku pokoukáme a vyrazíme dál. Viď? Tady má dcera sebou dneska dračka. Ještě s vánoční čepičkou. I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. So show me family, hey! All the blood that I will bleed, hey! I don't know where I belong, hey! I don't know where I went wrong, hey! But I can write a song, hey! I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart. I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart. Standing on
been trying to do it right. Hey! I've been living a lonely life. Hey! I've been sleeping here instead. Hey! I've been sleeping in my bed. Hey! Sleeping in my bed. So show me family, hey! All the blood that I will bleed, hey! I don't know where I belong, hey! I don't know where I went wrong, hey! But I can write a song, hey! I belong to you, you belong to me, you're my sweetheart. I belong to you, you belong to me. Tak ahoj, my už jsme tak 3/4 cesty teda máme za sebou, jsme u Hlučínského jezera, Štěrkovny, tady jsme ještě našli takové krásné místo, kde si dáme oběd, tak a já se jdu pustit do přípravy, tak zatím. Cero, co tam hledáš? Mušličky? Aha, nám ukáž mušličky. Dcera tady nazbírala mušličky. Mám dvě celé mušličky. Tady. Mušličky. Takže má domů do sbírky. Tak a tady je náš dnešní oběd. A cože to vlastně máme? Čínské nudle, vepřovou panenku, salát pak choj. To zamíchané. Takže si pravíte, vám přejem dobrou chuť a my jdem baštit.